tak. Hodit. No, vzádu jede ještěrka, ne, to ho nevidím. Retrak, to je retrak. Jo, retrak. No. Klidně mi vezměte ještě tu předposlední jednou. No, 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 tak. Super. No, aha. Jenom víš tu novou od toho. Počítejte to. Nebo když vlastně nemůžete se držet zábradlí, že máte v ruce nějaký břemeno, tak vždycky je to pád. Mohli udělat, že tu paletu jakoby načtete, tlačítkem ji odešlete nazpátek. Tak, a udělali, že jsi to načet ještě do toho regálu, na tu stojnu, na stojnu. Tak. A tím druhým tlačítkem si to zase přivoláš, tím pravým, no. Tak. Několik druhů nad sebou, protože on vám to vlastně zaváží. Jasně. Když byste vyjížděl, tak to. A tím, že máte jedno druhový zboží, že jo, víceméně, no, tomhle. Spíš mnoho druhový zboží. Že? Ale hodně. Tak, načtěte, načtěte bin. A tím levým pošlete tu paletu. Všechno hokeje, a všechno Německo, tady to všechno.